Tak, dobrý den. Dnes musíme být teda doma, ale mě to mrzí. No, tak zatím naše náčasí film venku. Venku prší, nemůžeme si hrát, musíme být doma. Právě za mnou se promítají ty naše fotky. Tak ať si diváci teda, no tak diváci, který můžete vidět, tak ať se díváte. To bude nejlepší. Tak se podívám aspoň z okna. Dobrá? Tak jo. Tak se podívám z okna. A možná uvidíme, jak venku prší. Tak vidíte, moji diváci, jak venku prší. Tak se dívejte. Brzy přestane pršet, no. Když to neslibuju, no. Tak se dívejte furt na naše fotky, co jsem dneska našel. Vidíte naši spoludiváci? Tak, právě se nacházíme, musíme zde si tady jenom vezmu všechno. Tak. Tak dobrý teda no. Ale i když nám to počasí teda moc nepřeje. Ale zatím dobrý, no. Tak mám fotky, a nebo ten film. Takže my děláme teď film, pak bude pořad. A tam bude hrát píseň. No.